Strana 32, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle nákresu narýsujte obrazec do sešitu a vypočítejte obvod a obsah jeho vyšrafované části. Prohlížím si ten obrazec, docela komplikovaný mnohoúhelník a já, než bychom se pustili do rýsování, s kterým vám poradím, tak bych nejdřív se vrhnul na výpočet. Tak, čím začneme? Tím obvodem. Tak, obvod O. Tak, já si tohle můžu představit jako plot kolem zahrady. A když chci vědět, kolik toho plotu mám udělat, tak musím sečíst všechny jeho strany a tady vidím problém. Já tady vidím problém, že neznám délku téhle té strany, ale když se podívám na druhou stranu, takže to je vlastně těchto těch 5 cm plus tyhle ty 3 cm sečet sem ty protilehlé strany. Takže dohromady to je 8 cm. Tak a já budu sčítat, ale jednotky si tady zatím psát nebudu. Šibli. 8 cm plus 2 cm plus 3 cm. A teďka tahle strana. No, naproti je celá, ta měří 5 cm a když tady Vezmu tuhle tu, odečtu ji tady, otu, tak to je někde sem, 2 cm, tak tady na to mě zůstanou 3 cm a to je vlastně stejně dlouhé, jako ta strana tady. Takže plus 3 cm, plus 3, teďka už jsme tady, plus 5, tohle sem zatím nepatří, a ještě plus 5, tak jdeme to sečíst, 8 plus 2, 10 plus 3, 13 plus 3, 16, 21, 26, čili obvod tohoto obrazce rovná se 26, ale teďka pozor, teď tam musí být ty jednotky, jsou to centimetry. Tak a teďka obsah. No, ale já když se na tohleto koukám, tak já neznám žádný vzoreček pro takhle kombinovaný, komplikovaný mnoho úhelník. Ale tady je taková nápověda. Hele, já si vezmu barvu. Vidíte tady čtverec o straně 5 cm. A když jsem to tady, vidíte tady obdelník, se stranami 2 cm a 3 cm. Takže já si ten komplikovaný mnohoúhelník můžu rozdělit na dvě části. Na tenhle ten obsah a tenhle ten obsah a ty sečíst. Takže začneme tím čtvercem. To je jednoduché. To je A krát A. Obsah čtverce, čili 5 cm krát 5 cm, rovná se 25 cm čtverečních. Takže to máme obsah S1, a teď ten obsah S2, to je obdelník. Takže A krát B. Dosadím 3 cm krát 20 cm, rovná se 6 cm čtverečných. A teď se vrátím sem na začátek, čili celkový ten obsah to je 25 cm čtverečných a ten obsah druhý je 6. Centimetru čtverečných, čili celkový obsah tohoto obrazce je rovná se 31 cm čtverečných. Tak, tohle bych si zkontroloval. Ano, začali počítat někde jinde. 26, 31, výborně. Taky si to rozdělili na Dva obrazce nebo na čtverec a na obdelník. Bezvadný. A teď se vrátíme k tomu rýsování, ale já si myslím, že to rysování by mi trvalo hodně dlouho. Takže já vám jenom poradím, jak by se to dalo narýsovat, a vy to zkusíte. Takže čím začneme? Začněte touhletou stranou, která měří 8 cm. To jsme si tam vypočítali. 5 plus 3. Tak, potom by to chtělo tady vstyčit kolmici. Tady vstyčit kolmici. Tady naměříte 2 cm, protože tato strana je dlouhá 2 cm, tady naměříte 5 cm. Tak. A teďka tady co s tím letím, s tím schodem? No, možná, že styčíte kolmici tady, anebo narysujete rovnoběžku, která bude vzdálená tady od té strany 2 cm. To umíme taky. Tady naměříte 3 cm a zase buď narysujete tady rovnoběžku s touto stranou, anebo tady vstyčíte kolmici. Tady doměříte 3 cm, Tady těch pět a tohle propojíte. A já si myslím, že tohle není jediný způsob řešení, jak to narýsovat. Třeba přijdete ještě na nějaký jiný. Takže dejte se do práce, Výpoč s, výpočet s výpočtem jsem vám pomohl. No a teď se dejte do toho rýsování.